Dobrý den, jmenuji se Ondřej Santolík a pracuji v oddělení kosmické fyziky Ústavu fyziky atmosféry Akademie věd. Rád bych vám dnes řekl něco o zvucích z vesmíru. Ocitli jsme se u nás ve sklepě, je to proto, že tady mohu dělat rámus a nikoho tím neruším. Nejdřív si ovšem uděláme takový pokus. Nyní jsme v našem pokusném okénku. Vidíte nalevo ode mě vidíte takový modrý obrázek. To je takzvaný spektrogram. Já vám hned předvedu, jak ten spektrogram funguje. Zaznamenává totiž zvuk, kterým mluvím, a zpracovává ho tak, aby byla vidět výška tónu. Já mluvím poměrně hluboko, takže tam ta moje řeč je vidět jenom málo, ale když písknu, tak se tam objeví taková vodorovná čárka, protože vodorovně nám jde čas. Když budu pískat dlouho, tak ta čárka bude dlouhá. A čím výš ta čárka bude na tom obrázku, tím vyšší tón jsem písknul. Podívejte. Vyšší tóny se na tom obrázku objeví jako taková skvrna, která je výš, nižší tóny potom hloubš a můžeme si zapískat třeba celou písničku, abyste viděli, jak to funguje. Tak tady vidíte vlastně něco jako noty. Je to něco jako notový záznam. Čím ten zvuk je výš, tím ta skvrna je na tom spektrogramu výš. Ovšem ten spektrogram oproti notám zaznamenává ten skutečný zvuk i s těmi chybami, které tam dělám. Není to takový perfektní záznam, jako najdete v notách, ale můžu vám předvést, jak na tom spektrogramu bude vypadat hudební nástroj. Třeba trumpeta. Je to zvuk mohutný, ale vidíte, že těch zvuků najednou tam máme ve stejné době víc. Ta trumpeta totiž vylozuje zvuk na více tónech najednou. Už víte, proč jsme ve sklepě. Na tom spektrogramu vidíte záznam té písničky, kterou jsem se pokusil na tu trumpetu zahrát a na podobných spektrogramech vám budu ukazovat všechny ty záznamy zvuků z vesmíru, o kterých budeme dnes mluvit. Poznáte z nich trošku víc, než jenom když to posloucháte. Poznáte z nich, když třeba v případě té trumpety tam máte více tónů o různých výškách ve stejný čas. Nyní se přesuneme, hádejte kam? Do vesmíru. Už jsme tam. A vidíme zeměkouli z velké vzdálenosti. Je to obrázek, který je pořízený pomocí umělé družice a ta je velmi daleko od Země, zrovna tato. Ta je 1,5 milionu kilometrů daleko od středu Země. To se těžko představuje, takové ohromné číslo. Ale dá se představit třeba tak, že si vymyslíte, že se vydáte směrem k té družici. Nejdřív z kterého místa na Země kouli se vydáte. Vy z vás, kdo máte rádi mapy, tak už to možná vidíte. Těm ostatním pomůžu. Je to tady. Tam, kam přistála ta černá šipka, tak tam je místo, kde se zrovna nacházíme, nebo kde jsme se nacházeli, když tato fotografie byla pořízena. Z toho místa, kdybyste vyšli přímo nahoru, jak rychle jdete? 3 kilometry za hodinu třeba. Nemusíte až tak strašně spěchat. 3 kilometry za hodinu a šli byste přímo nahoru. To pochopitelně nejde, protože nemáte po čem jít, ale představte si to. Šli byste přímo nahoru v poledne a snažili byste se dojít k té družici, která tento obrázek vyfotografovala. Šli byste 60 let a to byste nesměli spát ani jíst. Nic, prostě pořád jít. Ta družice je velmi daleko, ale hranice vesmíru jsou daleko blíž. Hranice vesmíru jsou zhruba ve 100 kilometrech výšky nad Zemí. 100 kilometrů to není až tak daleko, to ujedete autem poměrně snadno,
nebo autobusem, nebo vlakem, ale kdybyste šli, abychom měli tu stejnou představu jako v případě té družice předtím, kdybyste šli 3 km za hodinu, tak byste těch 100 km ušli přibližně za den a 9 hodin. Nesměli byste spát ani jíst. Kdybyste měli pocit, že potřebujete spát nebo jíst, tak byste to šli třeba 2 dny, ale co je to proti 60 letům? Na hranice vesmíru se teda dostanete poměrně rychle a pod těmi hranicemi vesmíru nám postupně, když se vracíme zpátky, tak nám postupně houstne vzduch. Jsme v čím dál tím hustším vzduchu. Ten vzduch potřebujeme jednak proto, abychom mohli žít, abychom mohli dýchat, ale potřebujeme ho i proto, o co se nyní snažím, abychom mohli vydávat zvuky. Zvuky se totiž přenášejí tak, že se rozkmitá vzduch a přijde k vám do ucha, které ho zachytí a vy to slyšíte jako zvuk. Čím ten vzduch kmitá rychleji, tak tím slyšíte vyšší tón. Když kmitá pomalinku, tak slyšíte hluboký tón. Toho vzduchu není ve vesmíru nijak moc, když si představíte, že byste na hranice vesmíru, pod kterými se nachází ta naše atmosféra, šli něco přes den, tak to můžete porovnat s tím, jak dlouho byste šli, kdybyste si představili takovou situaci, že se vydáte na druhou stranu, přímo pod sebe. Prošli byste zeměkoulí, kdybyste to dokázali, ale šli byste pořád těmi vašimi 3 kilometry za hodinu. Jak dlouho si myslíte, že byste šli na druhou stranu zeměkoule? Za jak dlouho byste prošli zemí? Bylo by to přibližně půl roku. To je daleko déle, než ten jeden den, který byste šli na hranice vesmíru. Z toho vidíte, že ta atmosféra Země je vlastně jenom taková tenká šlupička na veliké zeměkouli. Toho vzduchu není moc, ale potřebujeme ho k tomu, abychom mohli slyšet zvuky. Jak jsem říkal, ve vesmíru vzduch není. To se dá ověřit různými pokusy a jeden vám nyní ukážu. My se od Země vydáme k našemu nejbližšímu vesmírnému tělesu, a to je Měsíc. Ten obrázek vás možná nyní trochu zmátl, protože tam vidíte obzor, ale není to obzor Země, ale obzor Měsíce. Je to fotografie z roku 1968, kdy obíhali astronauti v kosmické lodi Měsíc a vyfotografovali Zemi vlastně přes ten měsíční obzor. Takže to, co vidíte v dálce, je zeměkoule. Ty výpravy k Měsíci, těch bylo více, a některé z nich na tom Měsíci přímo přistály. První tam přistálo Apollo 11, to byla kosmická loď, jmenovala se Apollo, a přistála na tom Měsíci, měla pořadové číslo 11. Co vám nyní ukážu, je záznam z expedice, která se jmenovala Apollo 15, už o několik expedic dál. Astronauti tam přistáli v roce 1971, dělali tam spoustu měření a spoustu výzkumů, ale udělali tam i takový pokus, který dokazuje, že na Měsíci není vzduch. Nyní vidíte záznam z televizní kamery, která na tom Měsíci přímo byla umístěna. A přijde se tam na nás podívat astronaut. Na Měsíci je přibližně 6x menší přitažlivost než na Zemi, takže ty astronauti tam tak poskakují. Zkus tak odrazí a skočí, protože ten Měsíc je moc nepřitahuje, jako kdyby byli na Zemi. A to, co udělá nyní astronaut, který se jmenuje David Scott, tak udělá takový pokus, který já se tady pokusím dělat současně s ním. Má kladivo a pírko. To pírko je z jestřába. Já mám pírko, které jsem našel u cesty. Myslím, že to byl holub. A pustí zároveň pírko a kladivo. Určitě si myslíte, že to kladivo bude padat daleko rychleji, tak to je normálně na Zemi, protože tady máme vzduch a ten klade odpor tomu pírku daleko menší než tomu kladivu a nedopadnou stejně. Nyní to pustím stejně jako on, pokusím se o to. Vidíte, že to pírko padalo u mě daleko pomaleji, kdežto na tom Měsíci. Na tom Měsíci mu to jeho pírko z jestřába dopadlo ve stejnou chvíli jako to kladivo na povrch Měsíce. To je tím, že tam není žádný vzduch. Nemohou se tam šířit zvukové vlny. To, jak mluví, tak to je čistě tím, že má vzduch ve svém skafandru a mluví do mikrofonu a přenáší se to rádiovými vlnami. Tohle to možná znáte, to je fotografie první československé družice Magion 1. Ta vystartovala o několik let později, než byla ta expedice Apollo 15 na Měsíci a měřila
Rádiové vlny. Měřila je takovou anténkou, kterou vidíte na vršku toho Magionu. Je to taková část, která je hodně zlatá a jsou tam modré kousky po stranách. Tak to je anténa, která je podobná tomu, co byste našli, kdybyste třeba rozmontovali radiopřijímač. Nedělejte to, protože byste ho třeba také nemuseli složit zpátky. Ale kdybyste to udělali, tak tam uvidíte takovou anténku, která měří rádiové vlny, které přicházejí do toho radiopřijímače. Ty rádiové vlny mohou mít různé frekvence, mohou kmitat různě rychle. Čím výš kmitají, tak tím vlastně bychom na tom spektrogramu viděli vyšší výšku tónu. To si ukážeme v zápětí, ukážeme si záznam z té družice Magion, ovšem na výškách tónu, na kterých rádiové vlny v radiopřijímači vůbec nefungují. To, co uslyšíte a uvidíte, bude záznam na výškách tónu, které můžeme normálně slyšet, jenomže z té magnetické antény. Ta magnetická anténa to zaznamenala, Magion to vyslal na zem do přijímací stanice v Panské Vsi u Dubé a tam z toho záznamu jsme nyní udělali spektrogram, který vám pustím. Spektrogram vidíte zde a to, co slyšíte, je záznam měření z té magnetické antény, který je přímo puštěn do vašich uší, ne jako magnetické pole, nebo radiová vlna, ale jako zvuk, to převedeno na zvuk. To, co slyšíte, jsou vlastně signály od blesku. To je překvapivé možná. To, co přišlo k tomu Magionu jako rádiová vlna, tak bylo způsobeno blesky v atmosféře Země. A než se dostanou k tomu Magionu, tak se z nich stanou takovéto hvízdavé zvuky, kterým se říká hvizdy. Další záznam, který vám budu ukazovat, pochází z družic, které se jmenují Van Allen Probes. Na univerzitě v americké Iově tam připravili takový přístroj pro tyto družice a opět měřil anténkami podobnými, jako jsou v radiopřijímači nebo jako měl Magion a jsou tady na takové tyči vystrčené z té družice. Vidíte tam tři takové tyčky, které jsou kolmo na sebe, to je tím, že měřili vlastně ty rádiové vlny, tyto antény je měřili v různých směrech. A vy uvidíte záznam z těch různých antén najednou a uslyšíte to jako zvuk. První, co vám pustím, budou opět hvězdy. To znamená signály, které jsou způsobeny blesky v atmosféře Země, přes kterou se šíří až k té družici a to je potom zachytí těmi anténami. Slyšíte, že to zní jinak než na Magionu. Je to vidět, to, co na těch obrázcích je, jsou dva nad sebou vždycky a je tam záznam z jedné antény a z druhé na ní kolmé antény, takže to můžete slyšet i trošku do každého ucha jinak, to stereo. A ty hvězdy, ty rádiové vlny z blesků vypadají a zní jinak na družicích Van Allen Probes, protože obíhaly dále od Země. Ony stále ještě obíhají, ale už nepracují. Byly vypuštěny v roce 2012 a pracovali do loňského roku, kdy jim došlo palivo. A zaznamenali spoustu různých měření, i těch, které se týkají rádiových vln na výškách tónu, které můžeme slyšet, jako třeba tyto. Přes ty obrázky se vám tam pohybuje taková svislá čára, to jste určitě viděli, podle ní poznáte, kde jste zrovna v čase. Další družice, z kterých si ukážeme záznam měření těch rádiových vln, které potom převedeme na zvukový signál, jsou družice Cluster. Ty byly vypuštěny už v roce 2000 a od té doby měří. Ty stále ještě měří. Palivo jim sice postupně dochází, ale oni ho nepotřebují tolik, jako ty družice Van Allen Probes, takže stále ještě mohou měřit. A vidíte, že jsou čtyři. Na tom obrázku jsou čtyři. Ty družice měří zároveň v různých místech a tím můžeme vidět, jak se nám třeba rádiová vlna šíří od jedné družice k druhé. Měřili také anténami, které jsou na tyči vystrčeny z té družice a co naměřili, vám ukážu hned poté, co uvidíte dvě přijímací antény, kterými procházejí data, která uslyšíte. Jsou to antény, které jsou umístěny v Panské Vsi u Dubé a možná vám to slovo něco připomíná, nebo to místo. Je to místo, kde kolegové, naši předchůdci, přijímali signály z družice Magion 1. Ve stejném místě jsou nyní takové dvě velké antény, které vidíte na obrázcích a je mi
jimi přijímáme si měření těch družic klastr a třeba měření těch rádiových vln. A nyní ten záznam. Jsou to opět hvězdy, ale zní ještě jinak než na tom Magionu 1 nebo na družicích Van Allen Probes. Zní tak trošku, že se vrací, že ten hvist vám přijde z jednoho bleskového výboje v atmosféře a potom vám přijde ještě několikrát. Je to tím, že ta družice Cluster 3, která toto naměřila, je velmi vysoko nad zemí a ta rádiová vlna se tam šíří tam a zpátky a proto ji vidíte víckrát nebo slyšíte. Další příklad. Toto je poněkud záhadný zvuk. Asi byste ho označili jako syčení. Ano, říká se mu tak. Říká se mu sykot. A můžete ho pozorovat nebo změřit těmi anténami ve stejných místech, jako se vyskytují ty hvězdy, co jste slyšeli před chvílí. Doposud nikdo neví, jak takové vlny vznikají. Jak ten sykot, který jste slyšeli, vzniká. Máme různé možnosti, jak ho vysvětlit, ale žádná z nich ho nevysvětluje úplně. Tak stále vymýšlíme, jak by takový sykot mohl vznikat a k tomu potřebujeme také měřit ty rádiové vlny v těch místech, kde vznikají. Další příklad, který vám ukážu, se objevuje nad polárními oblastmi. Tato fotografie, kterou jsem vyfotografoval před časem v Norsku, ukazuje polární záři. Ta polární záře je takové to zelené světlo, které vidíte na té fotografii, může být i červené nebo fialové. A nad těmi polárními zářemi se vyskytuje jiný druh sykotu a ten vám hned pustím. Je to opět záznam z družice, jedné z družic Cluster, tentokrát Cluster 4. A tomuto zvuku se říká aurorální sykot. Sykot, protože to tak jakoby syčí, a aurorální, protože to je nad oblastmi, kde se vyskytují polární záře, kterým se také říká aurora. Nyní se přesuneme do oblasti Van Allenových radiačních pásů. Jmenují se po fyzikovi Jamesi Van Allenovi, který pracoval na univerzitě v Iově a který vlastně objevil to, že okolo Země je vesmír radioaktivní. To je přesně tak, jak si to poznamenal do svého záznamníku, když viděl data z první americké družice Explorer 1, kde byl detektor radiace, takový měřící přístroj, který měřil radiaci, a přišel tím na to, že v okolí Země je záření radiace, které je uspořádáno do pásů, do těch radiačních pásů. To záření může být nebezpečné, jednak pro lidi, jednak i pro družice. Ty radiační pásy jsou dva, jeden je blíže k Zemi, vnitřní, a vnější je dále od Země. A v tom vnějším radiačním pásu je oblast, kde se vyskytují družice, které třeba vysílají televizi nebo přenášejí data, telekomunikační družice. To jsou velmi drahé družice a mohou se poškodit tím, že třeba vzroste radiace v tom vnějším radiačním pásu. My ještě neumíme úplně dobře předpovídat, jak se ta radiace ve vnějším radiačním pásu vyvíjí, ale víme, že na ní mají vliv jiné zvuky, jiné vlny, které se tam vyskytují, a těm vlnám se říká chorus. Já vám ten chorus pustím, určitě vám něco připomene. To, co jste slyšeli, je záznam z družice Cluster 1 a není úplně blízko u Země. Jak jsem říkal, ty družice Cluster obíhaly do velkých vzdáleností od Země. Toto zrovna je vzdálenost, která je přibližně 4,5 poloměru Země, ale měřeno od středu Země. Můžete si to představit tak, že máte zeměkouli, vedle ní si postavíte ještě jednu a vedle ní ještě jednu a tam, kde končí ta druhá, tak tam zrovna ta družice naměřila tyto štěbetavé zvuky. Asi vám připomněli štěbetání ptáků. To slovo chorus právě vychází z toho, že z rána zpívají ptáků zbory. Chorus jako zbor. A ty vlny můžete vidět, můžete naměřit i na Zemi. Můžete je anténami zjistit, že pronikají až na Zem, ale jenom v ranních hodinách.
Proto se těmto zvukům říká chorus. Když se přesuneme trošku dál od země, tak je uslyšíte malinko hlouběji. Záznam z jiné družice Van Allen Probes. Vidíte, že ten zvuk je trošku hlubší. Nyní jsme se ocitli ještě o něco dál, ještě kdybychom tam postavili půl země koule za ty naše dvě, které jsou přistavené k té naší skutečné, tak po té půlce země koule tam by bylo to místo, kde byl tento zvuk změřen. A co vám ukážu jako poslední zvuk z vesmíru, bude opět chorus, ovšem na velké vzdálenosti od země. Bude na takové vzdálenosti, kterou si můžete představit tím, že máte naší zeměkouli a vedle ní postavíte ještě jednu, pak ještě jednu a celkem takhle čtyři. A kde končí ta čtvrtá, tak tam bude přibližně to místo, kde byly změřeny zvuky, které vám nyní pustím. Budou takové trošku houkavé, protože čím jste dál od země, tak tím ten chorus jde hlouběji. Tak, toto už nebylo štěbetání ptáků, možná vám to připomnělo něco jako houkání sovy, ale i tak se mohou projevovat ty naše zvuky z vesmíru. Můžeme jich změřit a máme jich schováno ještě daleko více, ale na ně už nemáme čas. Ještě opakování. Co jsme si dnes řekli? Zvuk, který slyšíme, vzniká kmitáním vzduchu. Čím rychleji ten vzduch kmitá, tím vyšší tóny slyšíme. Když kmitá pomaleji, tak slyšíme hlubší tóny. Výšku tónu můžeme nakreslit notami, ale ten skutečný zvuk, který nakonec z těch not odečteme a třeba zaspíváme nebo zahrajeme na trumpetu, tak můžeme vidět na spektrogramu. Tam, čím máme ten zvuk vyšší, tak tím máme vyšší skvrnu, která ukazuje ten náš zvuk. K tomu, abychom mohli slyšet zvuk, potřebujeme vzduch, protože ten zvuk vzniká, jak už jsem říkal, kmitáním vzduchu. Ten zvuk se nám dostane do uší jenom přes ten vzduch. Toho vzduchu není ve vesmíru mnoho. Je to jenom taková tenká slupka nad povrchem Země. Ve vesmíru, když se dostaneme nad tu naší atmosféru, nad vzduch, který obaluje Země kouli, tak nemůžeme slyšet ušima žádný zvuk, ale můžeme ho tam změřit, a to pomocí antén. Můžeme ho tam slyšet jako rádiové vlny, které se vyskytují na stejných výškách tónu jako zvuk, který normálně slyšíme. Vesmír je plný různých zvuků. Ty rádiové vlny můžeme také nakreslit na spektrogram a můžeme je poslouchat ušima, když si je převedeme do toho našeho normálního ušima slyšitelného zvuku. Předvedli jsme si různé druhy zvuků z vesmíru, hvízdavé zvuky od blesků, kterým se říká hvězdy. Na těch místech, kde měříme hvězdy, můžeme také zachytit záhadný sykot, o kterém nevíme, jak se tam vlastně vytvoří. Jiný druh sykotu můžeme zaznamenat v oblastmi nad polárními zářemi na severu. Štěbetavé zvuky, které připomínají štěbetání ptáků po ránu, můžeme zachytit ve Van Allenových radiačních pásech, říká se jim chorus. A když se posuneme dále od země, tak je ten chorus čím dál tím hlubší a na konci houká jako sova.